Už je to nepokládej, to je pana mistra pokejnka. Vidíš? Mistr Málek. To je on. To je on. Tady má to, jo? Hora. Tak pojď, Milánku. Co teď bude následovat, Milane? Teďka to nakrájíme a podíváme se na mozaiku, ne? Právně, už si koukal moje videa. Jo, občas. Jo, a koukal se na moje videa ještě, než jsem nastoupil? Jo. Jo, už se neznám předtím. No super. Dobrý. To je ten můj sen, ho někdy potkat starýho. Koho? Starýho fotra. To je tvůj sen, jo? Jo. Tak já ti to domluvím a setkáš se s ním. Chceš tam prostě dole ty kolouště někdo postavit. Ten jeho kámoš, Honza, ne, se jmenuje. No. Ty vole, ten kofer, to je kůže. Ty jo, to tam jde. Já si mám pan mistr Pajdo, ano, tak. Normálně, vydechni. Tak jedeme, jo? Jo, ahoj. Jseš tam vidět, tak pojď trošku toho, pojď mezi nás, jseš vidět, jo? Tak ahoj přátelé, my vás vítáme u nového dílu. Tentokrát si uděláme králičí párky, nebo chcete-li párky s králičím masem. Dneska tady mám nové žáky, to jsou všechno žáci prvního ročníku, ne teda všichni. Někteří nechtějí být na video, takže mám jenom ty první dobrovolníky, kteří už se do toho tady hrnou. A teda tady ten chlapec je trošku přerostlej, ten už dělá druhý obor, ale to vůbec nevadí. A já mám, když tak, nebo můžeme se klidně jich zeptat, proč vlastně šel na toho řezníka, protože mě to zajímá, proč jsi šel Tomáši vlastně na řezníka? Tak bylo to určitě tím, že když jsem studoval kuchaře, tak mě bavilo práce s masem a řezníku je málo, tak proč to neskusit? To je super. Hele, a proč ty? Proč jsi šel na řezníka? Vlastně jich je málo a ten obor je nějak tak dobrý a chtěl jsem zkusit, protože mě vlastně baví práce s tím masem. To je super. A ty? To je můj jmenovec. On se nemenuje Málek teda, ale podobně. Pojdej. Baví mě práce s masem a řezníku je málo. Takže jsem se dal na řezníka. Tak super. Hele, tak kuci, co my tady všechno máme připravenýho? Na ty králičí párky. Povídej, Tomáši, pojď. Máme tady nějaký vepřovej ořez. No. Pak samozřejmě. Krá. Běhala nám tady po dvoře kočka, všimli jste si, že už tady není. No, tak bez ocasu, že jo, to nikdo tak, nepozná. To už nikdo nepozná. Co tady máme dál? Máme tady česnek. Tak. No, mluv. Muškátový květ. No. Květ. Máme krokou papriku. Ano. Pepř a pradamu. Tak, super, jo. Takže my v první řadě si musíme toho králika vykostit, to vám ukážu, zkusíte si to. A potom to dáme půl na půl vlastně s tím vepřovým masem. Máme tady vepřový ořez, který je tak půl libovej, půl tučnej a uděláme si perfektní párky. Tak jdeme na to. Střik. Dobrý. No vidíš, ale na poprvý oši mají odborníci ty. Takže to řekni ještě jednou, jako, že to je zblízka, víš. Ukazuj to tam máš, vepřový ořez. Říkej to ještě jednou. Tak říkej, ale ty máš mikrofon, musíš mluvit ty. Nebo tě ho musí předat. Nebo jenom přepni. Co to budeš říkat ty? Hele. Ořez, králík, česnek, muškátový květ, červená paprika. Já vím ty. A praganda. Tak to řekni znova a hezky, jo, pro lidi. Tak co tam máme všechno, Tomáši, teda? Takže máme tady vepřový ořez, máme tady králíka, máme tady střívka. Vepřová tenka, ano. Máme tady česnek, muškátový květ, červenou sladkou papriku, pepř a pragandu. Super. Kluci, my začneme první tím, že si vykostíme toho králíka. Co budete dělat vy? To si zkusíte vy klidně, jo? Vemte si nožík, máte už nože? Tak si přines nůž. Tak, je to úplně jednoduchý. Odřízneš si ty zadní nohy, neboli kejtičky a pomalinku to vykostíš vždycky po kosti, jo? Nic na tom není. Hlavně si neberte, dáme ty nože, prostě je kuchyňský. Tak hele, začneme tím, že si odřízneme tady ty kejtičky. Vidíš, to se takhle v tom kloubku hezky zlomilo. To samý uděláš s tou druhou. Vem si ale rukavici, jo? Musíme. Vem si rukavici. Nemusím. Tak. EBOZP. Potom. Samozřejmě plecko. No a tady potom se všechno strhne z toho, jo? Sundáte ten hřbet a tady ty nohy, kejtu a plecko, to vlastně takhle hezky pokostíš se. Vidíš, to pojedeš. No, to, jako, to jde i krásně vidět. Tak, jako když dáš kůže, takže to pojď, zkus si to, jo? Vem si rukavice, jo? Melane, jo? Tak, přesně, jo? A když to vemeš a jakoby zlomíš to, tak ti praskne ten kloubek a tam si to ukáže. Tak, zkus to. Super, jo? A v tom to prořízni. Tak, to je ono, ano. Tedy, když tak kolegovi, on zatím začne kostit ty kejtičky. Ty dělej to druhý. Ten hřbet, ořezej. Jo? To, já vás nevidím. A nevadí.
Plesko si odřízni tady mezi tím, si řízni nožem. Tak mi dej můj nož. A je těsky po kosti, Milane, jo? Může takhle. Tak ano. Tak, to je ončo. Hele, nic se neděje, když to bude pořezaný, se jinak to půjde všechno do toho výřezu, do té klobásy, takže se nic neděje. Hele, tady na tom jde o to, že vy si vyzkoušíte vlastně pořádně držet nůž, jste v prvním ročníku, takže spíš jde o to se naučit ten nůž dobře držet. To je základ, jo? Takže na tomhle si to můžete trénovat. Tak jedeme, jo? Tady. Tendo. Nemluv mu tam do toho. Prosím tě. Vemeš si takhle se řízneš ten pupek. Jdeme nějakou misku, do které bude házet to maso, jo? Ještě teda na druhý straně. Tak a je podal kostiček, tak. Na druhé straně to je ono. Ty už si možná Tomáši dělal, ne? Takhle králíka nebo kuře si kostil. Když si dělal kuchaře, ještě ne? Aha, tak tady si to naučíš, dobře, no. dobře. Tam jsme měli fakt jenom stejky, no. Aha. Co jsme králili. Celý 3 roky, jo? Mm. Tak tady se naučíš víc věcí, neboj se. Tak je dobře, taky proto jsem sem šel, že jo. Tak to jsem rád. A mám to teda to libový odříznout? Ano, všechno, všechny kousky, co budeš mít masa, hned to házej do misky, jo? A pokud možná ty kosti máš čistý, a ty jsou zbytečné na to maso, protože každý ten gram potřebujeme toho masa. Je jasný, že jste tady první pár dnů, takže nemůžeš hned všechno umět, jo? Takže tady říkám, tady je spíš o to, abyste se naučili dělat s tím nožem. Takhle podle té páteře si nařízneš ten hřbet, z druhé strany taky, a seřízneš tady celý ten hřbet z tohoto maso, jo? Tak pojď. Tak, to je ončo, hezky. Tak. Samozřejmě, že ty kosti nebudeme vyhazovat, ale uděláme, nebo dáme to kuchařu našim, který pak z toho může udělat vývar hezky, jo? Takhle ne, Milane, hezky se to nařízne podél toho, podél a jakoby se škrábně to z toho, tak. Takže nic se nevyhazuje z toho králika, může se z toho pak udělat vývar, jde na pohodu. Milane, jakoby, hele, koukej, ty to musíš zjít, takhle to naříznou rovně a pak je po těch... No a ne, takovýhle ty, víš, musíš jít hezky podélně. No, my stejný podíl dáme vepřového a stejný podíl, tak ještě trošku hořeš, tady máš ještě masičko trošku. To dáme do vývaru. Tak kluci, to jsem rád, že máte takový ten vztah k té řezničině, že tady nejste jen tak, že na vás nic nezbylo. No. I takové prostě jsou případy, jo. Už jste zabili někdy nějaký zvíře doma? Slepici, kapra, králíka. Jo, kapra, jo. Jo, tak to je klasika, že jo, vánoční. Hele, začíná to kaprem, pak přes králíka a najednou seš u prasete, jo? Takže kuci, my tady máme kilo králičího, stejný podíl jsme dali vepřovýho. Takže my si teď navážíme koření, trošku vody, 150 ml na ty 2 kila a samozřejmě sůl, česnek a to koření. Takže si to naváž, máš to tady napsaný kolik čeho. Naváž si to, jo? 40 gramů. A prosím vás, vy si připravte nějakou větší nádobku, který to budete promíchávat s tím kořením pak, jo? Tak, ty si to navaž, Milánku. 4 gramy vepře. Jsem trošičku přepálil. Tak. Co to je? Hele, lepší si vzít vždycky žičku. A žičko to dělá. Aby si tou žičkou odebíral, jo? Kolik tam bylo? Já tam mám 4,6, tam měl tam 4. To je dobrý, to nevadí stolik, jo? Jo, muškát, to je tady. Je na to lepší žička. Tomáši, můžeš si sesypat to maso do té bedny, jo? 3 gramy česneku. Snímbo. Máme to ve vlažné vodě, ty střeva. Už tak tam dej vlažno, jest to studený. Je to teplý. Je to teplý ještě, dobrý. A 6. Už jste měli někdy králičí párky, byla ne? Ne. Těšíš se na ně? Asi jo. Asi? Jo, jako jo. Milane. Tak zajímá mě ta chuť, jo. Zajímá tě to, to je dobře. Jsem rád, že se o to zajímáš. My jsme dělali totiž králičí párky, tohle budou králičí klobásy. Uh-huh. Tak máme všechno? Jo, ještě vodu, to až ale pak. No. Tak kuci, promícháme to, ale takovýhle ty větší kusy si musíte malinko rozkrájet, jo, ať se to může hezky promíchat, to koření s tím. Teď to tam půjde úplně v pohodě. Tak teď tam nasypem to koření. S tou vodou, jo, hned.
a pořádně promasírovat už je. Jo. Pořádně se s tím pohrajte, jo? Ty to řekni, ne? Proč? Protože máš mikrofon. Řekni, pan mistr, už to lepí, už je to hotový. Pan mistr, už to lepí, už je to hotový. Tak, podíváme se na to. Tak, hezky. Už máme pěknou konzistenci, už se to hezky spojuje. Takže teď si sestav Milanem mlýnek na 10 mm šajbu a můžete to namlít celý, jo? Pojďte. Na 10? Už to máš. To už tam je, ne? Tak řekni, pane mistr, už to mám. Už to mám? Paráda, tu se tam podívat, jestli to... Smel to, Miro. Milane, připrav si narážku, jo? Trubičku si tam namontuj. Pořádně to tam naláduj, ať tam není moc vzduchu. Tomáši, běž na pomoc. Připrav si střípka. Ty už si, Milane, se mnou milé narážel, vej, ty už to umíš. Takže to zkusíš sám narazit dneska, jo? Kluci, na co vy čekáte? Cože? Já to budu narazit. To asi profesionál už, ne? No dneska není můj den v tom narážení. Dneska nemáš svůj den, jo? Ne. Tak to pojď zkusit narazit, pojď. Hledám díru. Mami. Jo, nejdřív vzduch, ne? Neří se odráž, přesně tak. Dobrý, než to můžete. Dobrý. Tak jedem. A vy to točíte? Jedem, točíme to, jasně. Jo, pojď mi. Tak ať si to povede, a ne to přerušuj ty klobásy, jak budou velký, tak to nepřeruš, jo? Dobrý, no, tak to jsem pojď. Klidně pomalejš, jo, ať je v klidu. Zrychle trochu. Tak, přesně, přerušit. Ať tam nemáš vzduch v klidu, jo? Tak, to je ončo. Je vidět, Milánku, že k tomu máš trošku vztah. Mám rád ty klobásy, no. No a už mi to prasklo. No. To se stane. Dej tam další, naražte si další. Počítej si to do studio počtu, jo? To vychází na 5. Tak to musíš to buď dělat delší, aby byly 4. Klidně je delší. No, tak udělej delší, tak přesně, jo, přesně. Aby byly 4. Já to nějak udělám. Musíme hodně utáhnout, tak hodně, ať jsou pořád utažený. No ne, zase tolik, jo? Musíš to cítit, že to... Pardon. Nevadí, nic se neděje. Tak udělej jenom dvě, jo? Tohle vymáčknem, v pohodě. Nic se neděje. Teď se to učíte. Problémy. Jak to je za problémy? Proč máte dvě střeba? To jsem tam namotalo, to nevadí. No, počkej, já tě neslyším. No nevadí. Ok, já to ukážu, pojď. Když jste stoupnout, tak pojď, jedem, jo? Tak, přerušit. Další klobása. Jeď. Nic se mi rozlobila jedna. Vzduch, to je tam utekl vzduch. Žádný stres, kusy, se to učíte, vůbec nevadí, jo? Nikdo vám za to hlavu neutrhne. Proč bych si dal na řezničku? Protože můj děda byl veterinář, od jak živa jsem měl doma prasata, tak to bylo nějak určený, no. Tak Milane, máme naraženo? Jo, máme. Tak dáme to do udírny, pojď. Tak jo. První fáze bude osoušení, druhá fáze bude zauzování, a třetí bude dovařování. Je to tam? Že tady jsi byly dvě nožičky. Přijde je tam ještě. Hlavně se to nesmí lepit, jo? Tak Milane, můžeš to zavřít. Tak jo. A teď to necháme osušit hezky. Ticho, to tak už máme hotový klobásy. Jo. Kolik měl stupňů v jádře? 71. 72. 72. Milane, když si půjčíš nůž, tak ho aspoň umej, jo? Když mi ho chci vyměňovat. Já jsem se ho nepůjčoval, no, tak si ho vyměnil, ne? Tak ho aspoň umeju, ne? Se omlouvám. Ještě to nepokládej, to je pana mistra Pekénka. Vidíš? Mistr Málek. To je on. To je on. Tady má to, jo? Pora. Tak pojď, Milánku. Tak přátelé, já vím, že nemáš na Milánku. Přátelé, klobásy máme hotový. Už jsme nechali vychladnout. Proces byl, že bylo zasoušení zhruba 2 hodiny při 45 stupních. Pak jsme pustili kouř zhruba na hodinu, tak se na to hezky zakouřilo. Pak jsme zvedli teplotu na 80 skoro, s tím, že potom v jádře muselo být 72 stupňů, tak správně. Tak jdeme to nakrojit, pojď na to. Snáme to z té hůlky, že jsou malinko teplý. Pojďte se na ně podívat. Podívejte se na ně.
Já to nebudu. Co teď bude následovat, Milane? Teďka to nakrájíme a podíváme se na mozaiku, ne? Správně, už si koukal na moje videa. Jo, občas. A koukal se na moje videa, ještě jsem nastoupil. Jo. Jo, už se neznáte. No super. Tak jdeme na to. Tak to nakrojíme, dáme si tady nějakou pěknou nožičku. Tak to pojďme nakrojit, pojď. Máš tu čest poprvé nakrojit. A hezky. Tak. Dobrý. Tak, počkej. Pro diváky uděláme detail. Stůj. Dobrý, super. A teď nám ukáže, hezky to otevři. No, krásně to vypadá. Jo, nádherný. Vypadají krásně. Hele, já vím, že teda nejseš Milane, že nejseš Míra. Ale co bys měl přinést, člověče? Tak co bys měl přinést? No, rohlíky nebo chleba. Máš něco? Jo, mám. Fakt, jo? Jo. Máš připravený, Milan, pozor. Co no, máme? Chlebíček, jo? Chleba, no. Teda, Milane, člověče, začínáš dobře v tom prváku. Děkuji. Nemáš vůbec zážele, tak to nakrájíme, ochutnáme to společně, jo? Cítíš, jak to krásně voní? Mhm. Vemte si každé kolečko, klidně. I dvě? Tak, i dvě. Tak pojďte, dáme si chlebík. Očuchejte a řeknete, jak vám to chutná. Krásně to voní, co? Ukážeš šťavnatý. Dáte si k tomu chleba klidně. To jsou dobrý, ale. Povedli se. Slaný akorát. Přátelé, tohle se nám zadařilo. Přátelé, pořád probíhá soutěž o nůž, Geezer, takže nezapomeňte na hodit komentář. Míra, nebo tady Milan teď nově, by mohl taky občas vybrat. Takže vybere výherce, který vyhraje tento nůž. Zkuste být originální na tom v těch komentářích a většinou vybíráme toho, kdo má hodně komentářů. Nemusí to být ten, co je první, ale kdo má více komentářů, tak těch si spíš, nebo lajků, těch si spíš všimneme. Takže nezapomeňte komentovat. Pokud se vám video líbilo, tak lajkujte. Nezapomeňte odebírat, hodit tam zvoneček, ať vám neuteče další pěkný video. No a my tady s prváčkama příště pro vás zase něco natočíme určitě, že jo? Tak jo, tak se mějte krásně, protože my tady máme ještě nějakou prácičku, je to tak, kluci? Ano. Tak si to rozeberte, pojďte. Mějte se krásně, ahoj.